už víš, kam tě srdce táhne? Vítáme vás v podcastu Srdeční záležitosti. Chtěli bychom se s vámi podělit o příběhy odvážných lidí, kteří se pustili do toho, co je doopravdy baví. Chtěli bychom k ním také patřit. Já Jana Jánová. A já Kateřina Jandlová. Halo, halo. Ahoj posluchači podcastu Srdeční záležitosti. Tady Jana Jánová a dneska tady se mnou není Katka. Ale za to je tady se mnou host, teda vlastně hostka, Petra Rybková-Kuráková, se kterou si dneska budu vyprávět. Je to copywriterka, markeťačka, napsala knihu Silná slova, no a v tuto chvíli je na mateřské jako mnoho z nás. Takže ahoj Petro. Ahoj Jani, zdravím tebe i posluchače podcastu Srdeční záležitosti. Super, a já jdu hnedka na to, co je tvoje srdeční záležitost? Jani, srdečních záležitostí mám v životě asi jako mi všechny spoustu, ale co se týče toho pracovního a biznisového světa, tak mou srdeční záležitostí jsou slova. Živím se psaním textů a pomáhám ženám, které podnikají a které mají krásné srdcové projekty a hledat správná slova pro jejich projekty a transformovat je do krásných textů. Mm-hmm. Možná, že by naše posluchače zajímalo, co to vlastně znamená být copywriterem, kdyby chtěli tě oslovit a požadovali po tobě nějakou práci, co ty jim vlastně můžeš nabídnout? Mm-hmm. Co to znamená být copywriterem? To znamená být něco mezi markeťákem, prodejním psychologem nebo psychologem prodeje, obchodníkem, tak trochu občas třeba i koučem, protože si musíš toho svého klienta vlastně, musíš se ho umět zeptat ty správné otázky a to všechno vlastně tvoří takovou unikátní kombinaci člověka, který pro tebe na zakázku vytvoří texty o tvém biznisu. Takže kdybych to měla konkrétně, ty, co by koučka Jana Jánová, budeš potřebovat pro svůj nový web krásné nové texty, které tvým zákaznicím řeknou velice přesně, kdo seš, jaké služby jim nabízíš, k jakým snům jim vlastně tvá práce pomůže a to je moje mise, abych ti tady s tím pomohla. Mm-hmm. Super. Mm-hmm. Takže ty mě vlastně trošku jako kdyby mluvíš do řemesla. Dobrá. Malinko, ale ono je to je vlastně začátek každé spolupráce. Alespoň já to tak vidím, nevím, jestli to má každý copywriter, ale já to vidím tak, že pokud mám o něčem dobře psát, tak tomu musím opravdu rozumět. Jednak s tím musím být alespoň v nějaké míře v souladu, protože nemůžu třeba psát o něčem, o čem si z principu myslím, že to třeba není správně, ale hlavně i pokud mám psát o něčem, z čeho jsem nadšená, tak tomu musím rozumět. Musím rozumět třeba tobě, co by podnikatelce, co je pro tebe důležité, na čem vlastně ty stavíš tu svoji prezentaci, co vlastně přinášíš těm svým klientkám a to se z 10-minutového rozhovoru nedozvíš. Takže ta spolupráce se mnou probíhá tak, že já se v první fázi strašně, strašně moc ptám a vlastně až potom z toho vznikají nové texty. Mm-hmm. Hele, Peťo, a jaké klientky nebo klienti za tebou nejvíce chodí? Protože tady máme jako spousty různých webů, spousty různých textů, jsou tady e-shopy, prostě ta prezentace na internetu, na Facebooku, na stránkách je hrozně různorodá. Kdo za tebou nejvíc chodí? Ano,
Musím se ti, Janí, přiznat, že se to v poslední době ohromně změnilo. Já jsem vlastně svou marketingovou kariéru začínala takovým tím dneska už klasickým korporátním stylem. Co by zaměstnanec, pracovala jsem asi 10 let v marketingových odděleních různých médií a z toho jsem se vlastně postupně změnila v copywritera takových těch, řeknu, velikých značek, které znáš třeba, nevím, z reklam, z televize a tak dále. A před mateřskou mě to hrozně bavilo, ale jak ono to tak bývá, tak na mateřský se to hodně vždycky změní a u mě to nebylo jinak, takže v poslední době spolupracuji zejména s ženami, s podnikatelkami, které kromě toho, že teda chtějí vydělávat peníze a dělat biznis, tak za tím svým projektem vidí třeba něco víc. Nějaký smysl, nějakou přidanou hodnotu, nějaký přínos pro lidi kolem sebe. A to mě hrozně baví teda. Jo, tak to je super, že ses našla a že tě to baví a že je to tvoje srdeční záležitost. Já jsem tam slyšela slovo mateřská a to je hnedka voda na můj mlýn. Já jsem totiž taky na mateřské, posluchači to vědí, mám roční holčičku, vlastně už má skoro 14 měsíců teďka a další dvě děti, jednomu je 16 a 14 let, takže u nás doma je to docela jako zajímavý. Wow. Kde vlastně dělat copywriterství? Dohromady, jak to jde dohromady s tím, že jsi s malým dítětem? No, Jani, já bych ti strašně ráda teďkom řekla nějaký super geniální recept na to, jak to zvládat s lehkostí a s grácí, ale je pravda, že to vlastně zvládám tak asi jako všechny ženy, které mají snahu pracovat a u toho se věnovat svému dítěti. Pracuju tak, jak mi to dcerka dovolí, pracuju po večerech, střídáme se občas s manželem u hlídání, takže mám tu možnost a ten prostor občas pracovat i přes den. A pokud do toho ještě zapojím i takový ten aspekt snahy o třeba nějakou práci v momentě, kdy mám tu energii, mám tu kreativní vlnu, tak je z toho takovej docela jako občas divoký koktejl, ale já si myslím, že tak to má být, že má být trochu vzrušo a to teda rozhodně práce s dítětem je, si myslím. No to určitě, no, vzrušo to rozhodně je a teď mi teda vůbec hlava nebere, jak si vlastně v téhle atmosféře a nebo prostě v tom vzrušu, jak ty říkáš, dokázala napsat knihu, kterou si nedávno vydala a která se jmenuje Silná slova. Jako, prosím tě, jak jsi tohle dokázala? Jo, tak myslím si, že v tom standardním režimu, já to řeknu úplně na rovinu, myslím si, že bych to nedokázala, ale my jsme si s manželem loni splnili takový veliký sen, který jsme snili několik let. My jsme vlastně opustili život v Praze. Několik let jsme se na to připravovali a odjeli jsme do Thajska. My jsme si původně mysleli, že tam zůstaneme, že tam budeme žít, ale tak, jak se teda situace ve světě vyvinula, tak jsme se nakonec rozhodli, že se sem vrátíme. A já jsem tu knihu vlastně napsala v Thajsku. A teda asi, dejme tomu, z 90%. Vlastně já jsem dopoledne psala, manžel s dcerkou si hráli prostě na pláži, stavěli hrady z písku, já jsem psala, pak za mnou v poledne přišli a byli jsme všichni spolu. Takže nebýt tady toho, tak si myslím, že by žádná silná slova vůbec nevznikla. Takže v Thajsku byla ta správná atmosféra na to napsat knihu Silná slova v České republice. Tam je správná atmosféra asi na všechno. Aha, tak to jsem vůbec netušila, že se dostaneme do Thajska. Jaké to bylo? Jak dlouho jste tam byli? Co jste dělali? Jak vás to vlastně napadlo cestovat do Thajska? To už tady jsme v takovém tom tématu těch cestovatelů, kteří pracují na cestách. Povídej.
My jsme oba, jak to říct, takové svobodné povahy. Máme rádi tu svou svobodu a cestování je vlastně jedna z věcí, která nás spojila. A já jsem do Thajska poprvé jela sama ještě kdysi v roce 2011 na měsíc a to si všichni kolem mysleli, že jsem se úplně na komplet zbláznila, ale ono se z toho opravdu stal jeden z takových jako silných životních zážitků, kdy jsem vlastně zjistila, že se dokážu o sebe postarat sama kdekoliv, za jakýchkoliv okolností. No a my jsme tak potom vlastně s mým mužem cestovali i vlastně po našem seznámení, ale vždycky vlastně v rámci toho režimu zaměstnanců. To znamená, že si můžeš vzít dovolenou 2 týdny, 3 týdny a prostě tečka. A tak nějak nás ty naše úvahy a rozhovory postupně dovedly k tomu, že jsme si řekli, že to asi není úplně všechno, co od života očekáváme a že bychom chtěli prostě zkusit i toto. Jasně. A jaké je to teda v Thajsku, jako co tě tam bavilo, co tě tam nejvíc uchvátilo? Jaké jsi tam potkala vlastně výzvy, jo? Určitě tam bylo něco, co mohlo jako narušovat třeba tvůj pracovní systém. Povídej. Jo, no já Thajsko miluju jednak kvůli jídlu. Já jsem strašný gurmán a jídlomilec, takže tam ta kultura toho street foodu, že vlastně ty jdeš po ulici a kolem tebe je spousta takových těch malinkých stánků, které by při vší úctě tady nedostali hygienické povolení ani vůbec v žádném případě, ale to jídlo tam je tak úžasný, tak voňavý a prostě plný chutí, takže ty jenom chodíš a jíš a koupeš se v moři a jíš čerstvý ovoce a pak si říkáš, no tak jo, tak teď bych zase teda měla jít něco dělat. Takže my jsme tu krajinu vlastně vybrali proto, že oni tam sice mají třeba úplně jiný sociální systém než my, ale jsou mnohem, jak to říct, takový jako uvolněnější, šťastnější, nemají tak jako překombinovaný ten život, jako máme občas my. Oni si prostě užívají toho, co je a to, co není, tak to nějak neřeší. Mně tam je kvůli tomu hrozně dobře, že tam jdeš po ulici a lidi se všichni smějou, všichni jsou hrozně, teď vidí toho běláska, tak oni na tebe všichni mávají, hrozně jako s tebou chtějí kamarádit, chtějí se s tebou fotit, takže si říkáš, sakra, co se to tady děje. A co se týče výzev, tak hele, co já vím. A musela jsem trošinku zvládnout svůj strach z hadů, protože tam jako tam prostě musíš, tam to jako asi úplně jinak nejde, oni tam prostě jsou. A asi ta největší výzva nebyla v Thajsku, ale to celý předtím, protože říct rodině, že se stěhujeme někam jako s malým dítětem na druhý konec světa a tak dále, no jako všichni to zvládli fantasticky, to ne, že ne, ale trvalo to třeba chvilku, než si to celý sedlo a než jsme vyrazili. Tak to byla asi taková největší výzva. Ale stálo to za to, rozhodně. Myslím si, že z toho čerpáme doteď. Uh-huh. Chystáš se tam ještě vrátit? Já bych hrozně ráda. Uvidíme, jak se bude vyvíjet vlastně situace ve světě, což je i důvod, proč jsme se vrátili. My jsme původně chtěli jsme zůstat díl, ale nějak jsme zhodnotili, že s malou asi se budeme cítit bezpečněji tady. Uh-huh. Takže určitě bych se tam chtěla vrátit, uvidíme, jak se to celé. Rozumím. Vidíme. Jak dlouho jste tam vlastně byli? Půl roku. Tak my jsme vlastně odletěli, no... My jsme odletěli v říjnu a tam se vlastně ta covid situace začala odehrávat o 2 měsíce dřív než v Evropě a my už jsme tam sledovali, že to asi nebude
nějak jenom taková legrace, tak jsme to začali postupně zvažovat. No a když už se teda o tom bavíme, tak ti přidám ještě konec této naší cestovatelské epochy. My jsme se teda rozhodli, že se vrátíme, ale že pojedeme do Španělska, že budeme jako v Evropě v bezpečí, tak jsme se tady vrátili na 14 dnů, že si jenom jako pozdravíme rodinu, vybalíme krabice a zase poletíme zpátky, teda ne zpátky, ale do Španělska. No a mezi tím se stalo to, že vlastně nám zavřeli hranice a my jsme uvízli u rodičů mého manžela na gauči a prostě jsme museli co s náma. To se vůbec... Tak to bylo trošku mimo plán, ale všichni no. To zvládli a jste tady a doufejme, že se situace zase vyvine tak, abychom mohli svobodně cestovat a abychom mohli žít tam, kde žít chceme. Hele, já teďka asi možná přeskočím na úplně jiné téma. Jsme vlastně spolu předtím, než jsme začali natáčet, mluvili o jedné zajímavé službě Jany Svobodové, která je také markeťačka a vede skupinu Rebelek. A ta služba se jmenuje Vidante Marketing. Obě dvě jsme ji absolvovali, takže obě dvě víme, o co se jedná. A ty jsi mi říkala, že ti to vlastně hodně změnilo vize v podnikání a že vlastně se teďka nacházíš na takovém rozhraní v tom, jak to všechno uchopíš. Mohla bys mě a posluchačům říct něco víc o téhle věci? Určitě. A teď je otázka, z kterého konce to uchopit. Ono totiž to, v momentě, kdy vlastně skončíte tento program s Janou, tak první, co vám nastane, je takové zajímavé prázdno, protože vlastně vy víte, že nic nevíte a zároveň všechno víte. Takže a já jsem vlastně s ní skončila shodou okolností dneska, takže je to celý hodně čerstvý. A já jsem Janu oslovila pro spolupráci s tím, že jsem věděla, že to nebude žádnej čajíček. A ono tomu tak skutečně i bylo, ale ona opravdu má takový úžasný dar z vás vytáhnout to nejlepší, nechodit úplně kolem, necrcat se s tím, ale fakt prostě pojmenovat to jádro věci, rozkopnout všechno kolem. My jsme fakt skončili u prostě věcí i hodně jako osobních, dejme tomu, a které ale nějakým způsobem brzdily mé podnikání a já jsem si to ani třeba vůbec neuvědomovala a hodně jsme s Janou řešili i vlastně moje osobní věci, ale já musím říct, že za ten měsíc té společné práce já mám pocit, že jsem úplně jiný člověk a myslím to v tom nejlepším slova smyslu. Takže až se uvidíme třeba za rok nebo za dva, tak potom budu asi umět víc popsat, co se stalo, co se dělo potom. Mm-hmm. To mě přivádí k myšlence, že jsem se tě chtěla zeptat na to, jaké máš vlastně jakoby vize do budoucnosti, na co se chystáš a co se bude dít dál. No a... To mi odpovíš. A já to zkusím. Není to tak, že by se teď událo to, že půjdu, já nevím, péct rohlíky, nebo já nevím. Nevím, tady dělat zahrady, to určitě ne. Já se v tom svém oboru prezentace a marketingu cítím dobře a co mi vždycky bylo blízké, je text, jsou slova, takže tady na tomto písečku zůstanu, mám vymyšlené, teď přemýšlím, jak to
jak to sformulovat, další formy podpory vlastně srdcových podnikatelek, protože ta podpora té prezentace a marketingu nemusí končit jenom o tom, že ti napíšu hezké texty nebo že ti je pomůžu uchopit tak, aby jsi si je napsala sama, což v poslední době teda dělám víc, ale můžu tě vlastně na tvé cestě k tomu, aby si byla vidět v tom podnikání, podporovat i jinými způsoby, a to je vlastně to, čemu se teď budu víc věnovat, než třeba samotnému psání textu, které tak nějak přirozeně postupně u mě jde do pozadí. Mm-hmm. Super. Uvědomuji si, že jsme se ještě nezmínili o tvé knize Silná slova, a to by bylo škoda, kdybychom o tom nemluvili, protože to je přece velký počin vydat knížku, svoji vlastní knížku. Tak o čem to je? Ta knížka Silná slova. To teda, já ti začnu to povídání asi tím, že když jsem si představila, že bych jako jednoho dne měla odejít z tohoto světa a že bych jako nevydala knihu, že by mě to strašně trápilo, protože to je jeden z takových těch mých úplně největších životních snů. Myslím si, že to má spousta lidí, že v tom nejsem nějak jako unikátní, ale já jsem si prostě řekla, že tento sen si splním. A ta kniha vlastně není vůbec kniha. Totiž to kniha podle mě stojí na principu, že ty něco čteš, nevím, možná si něco podtrhuješ tuškou a pak to dočteš a co? A máš dočtenou knihu. A já jsem Silná slova napsala jako praktickou mapu k lepším textům. V podstatě toho teoretického textu je tam docela málo, ale za to je tam 118, mám to spočítaný přesně, různých otázek, úkolů, cvičení z oblasti jak marketingu, tak copywritingu, tak prodejní psychologie. A vlastně cílem je ne naučit tě to, kam máš napsat nadpis a kam máš prostě jako zaplést klíčové slovo, to ne, ale spíš je cílem tě naučit, jak vlastně přemýšlet nad sebou, nad svým podnikáním a nad s novou zákaznicí tak, abys vlastně přepla to myšlení, které máme, myslím si, úplně přirozeně všichni v takovém tom, já jsem tenhle, já dělám tohle, já nabízím tohle. Mm-hmm. A vlastně v ten pohled toho tvého zákazníka. Protože on copywriting si myslím, že je hodně o tom vlastně změnit perspektivu a přestat mluvit o sobě, ale začít navazovat vztah s tím svým klientem, hledat vlastně ten můstek, který propojuje tebe, co by ať už teda kouče, markeťaka nebo cokoliv, s tou tvojí zákaznicí, která v ten moment prostě něco potřebuje, něco řeší, má nějaké sny a chce se k ním dostat. Takže ta kniha ti vlastně ukáže ten způsob, jak si to myšlení takto prohodit a co konkrétně tam třeba do těch textů psát, aby to tu zákaznici oslovil. Super, hele, to mě úplně dostalo, protože já jsem teď před nedávnem vlastně natočila vizualizaci na setkání s ideální klientkou, s takovou tou avatarkou. A myslím si, že tohle bude něco podobného, přečíst si tu knížku. Takže pokud se chcete setkat se svojí ideální klientkou, avatarkou, tak si můžete přečíst knihu Silná slova. Pokud byste rádi spolupracovali s Petrou Rybkovou Kurákovou, tak ji můžete oslovit. A Peťo, pojď mi říct, kde tě posluchači nebo tvoji budoucí klienti vlastně najdou, jaké máš webové stránky a tak dále, protože to je určitě bude zajímat a pro tebe je to taky podstatné, abyste tady řekla. Dobře, najdete mě na webu www.ostratuška.cz. Na Facebooku mám svůj osobní profil, který mám ale docela otevřený, pod jménem Petra Rybková Kuráková, anebo na fanpage Ostratuška. Super.
Je něco, co by si chtěla posluchačům, komukoliv, kdo tenhle podcast bude poslouchat, vzkázat? Určitě. Dělejte to, co vás baví, to, co vás naplňuje a to, co je v souladu s vámi. A to je, myslím si, že ta nejlepší cesta, jak žít své srdeční záležitosti. Super. Já ti moc krát, Petro, děkuji, že jsi se stala hostem podcastu. Byl to velmi zajímavý rozhovor o životě, o cestování, o práci na mateřské dovolené, o srdečních záležitostech a budu se zase někdy těšit. Měj se krásně. Janí, já taky moc děkuju a zdravím tebe i posluchače. Krásný den. A já se ještě rozloučím s našimi posluchači. Mějte se krásně, užívejte to, co se dá v tuto chvíli užívat, choďte ven a budu se zase příště těšit s nějakou jinou úžasnou, silnou ženou, online podnikatelkou. Naschledanou, naslyšenou.